Ahoj, já jsem Maki a vítám zkrátka u dalšího Magicraftu s Vendou. Čus. A dneska se vrhneme na fazole a troly a takový obří hrad. Samozřejmě, už jsme to jednou točili, jo, takových 10 minut, ale Marketka si musela zabít taky královnu, takže jsme to museli znova vypnout. Jo, a stejně jsme trola nemohli najít, takže pohodě. O nic jsme nepřišli a... jinak, my se nacházíme vlastně v tomhletom biomu, který má tamhle ten šut, ne šutr, jak to je hlínu. Mrak, to je mrak prostě, že jo? Jo, ten co nekoukal. Aha, ale tuhle tu hlínu a tenhle ten mrak nahoře. A je to okolo toho velkého hradu, kde je takový to trní. No a samozřejmě my musíme získat fazuli. My ano. Jsme se dostali sem. Teda nejradši bych se tam vystavila, ale prý to asi nejde, nevím. Jako musela bys mít hodně bloků. Ale zase tak nepřijde ti to, jako že by to bylo nějak extra vysoké. Jo, ale docela jo. Ale asi tobě, ty tam zvonu zasadíš a on ti to vyroste nahoru, ty potom jenom vyskáčeš nahoru. No, vyskáčeš. Jo. Tak to se mají. No, takže museli jsme najít tenhle ten blok, to značí, že tady jako takový jako doupě toho trola, nebo že by se tady měl spawnovat. Jinak pojď se Maki za mnou. Tady, musíme jít tady tudy dolů. Jaha, minule jsme ho nemohli... já nechci umřít. Neumřeš, jsem ti v klidu. Jsem dole. Co pak? Sakra, jsem si chtěla udělat vodu. Au. Hej, už mi zabijí. Koukni na něj. Počkej, já tam ještě nejsem. Maki, to vypadá jak Shrek. Oh, hustý. Vidíš ho? Ježíš, ten frňák. Taký to, kdo vlezl do mé... Počkej, on je docela silnej, saka. Vena je mrtvej. A na mě kouká, do mě neutočí. Takže lidi, toto je... No prčit, také už utočí. Když jsem ho dala na dva hity, co děláš? No já jsem do něj bouchal torčkou, že jo? Nic jsem nezískala. Ne? Ne. Jak jakože ne? Že to byl nějaký jako fejkovej. To je docela jako na prd teda, protože ono z něho by měl být opravdu skoro vždycky, by to z něho mělo padnout. Jo, nějak jsem se nevšimla, takže jsem, jo, získala jsem ten druhej. Hele, je tady další. A jo? A vypadá fakt jak Shrek, hele. Stále nic? Ne. Tak to je docela dost divný. Jo, a lidi, když jsem umřela. Já mám prázdný backpack. A jsem v háji. Takovej šípu, co tam bylo. A nemáme nic. No, tak teda dalšího trola najdem. Takže, tohle ten backpack já už nechci. Něco nějaký asi rozbitej, no. Nějaký rozbitej, ano. Hele, já půjdu tady tudy, ty běž tam tudy. Musíme najít teda další ty troly, jo, protože... Jo, našel jsem creepera, je tady asi někde v blízkosti i drak. Vidím čestku. Dobře. Hlavně nejvtipnější je celkem na tomto, že tady mám jakoby na vikině napsáno, že prej z toho trola je very lucky drop. Jo, já jsem se nakazila svým poisonem. Aha, no, že z toho de facto very lucky drop právě ten, ty magický fazole, jo, takže nechápu, jako proč jsme je furt ještě nedostali. Jo, jinak já jsem tady jako u draka, chtěla jsem mu vykrást i čestku. A nepodařilo se ti to, viď? No, nic tam jako moc extra dobrýho nebylo. Nevadí. Jinak jako byly tam věci. Lidi, já chápu, že asi moc nic moc jako nevidíte. A Maki někam spadla. Jak to, že nic nevidí? Je tady tma a já nemám torčky. Aha, já tady mám celkem světlo. Jo, ale mám dalšího trola, ale je moc nízko. Au, čupka. Já právě to... Hele, 4 si udělat můžu. 4 si udělat můžu, takže... Bimba a máme světlo. Co to bylo za pokřik? Bimba? Hele, nevím, jako myslela jsem si, že to bude znít líp, ale bohužel, neznám. Já jsem čekal, že Makina spíš řekne, že Wingardium Leviosa. Okej, to asi ne, ale... Hau, čupka. Oh, krásně zo zemlou, krásně, hele. Tak já jdu dolů. Já jdu za tebou, a jo. A troll byl někde tady. Ahoj. Tady. Byl zabít. Čau. Že by už? Nevím. Ne. Si dáš legraci, ne. Kde jsou ty fazole boha? Já nevím. To už fakt jako ale nejnormální, jako, že když mi to tady píše na vikině, že to je very lucky, což jako značí, že to skoro vždycky prostě z něho vypadne, tak proč jsme furt to z něho nedostali? Hele, ten creeper se jmenoval Gilgamesh.
Dobře. Co jako vtipný jméno teda? Já nevím, no jako, co nějaký blbý trolové. Proč se nám spavnou blbý trolové lidi? Nějaký jako fakt jako pošahný trolové. No. Jako, zkusíme se zase tamhle, jestli se jako tady to neobjeví, ale já bych se jako mohla najíst. To bys mohla. Z kukýsku. Ale opravdu jenom mohla. Kukýsek. Nic. Nic jo, teď nic. Ale my se zkusíme dostat těch kejvek na ty troly, je jich tam víc, tak se zkusíme vkouknout i do těch dalších a uvidíme, jestli tam něco bude. Vendo, portni se na mě. Okej, proč? Vypadá to strašně kouzelně. Počkej, já jdu nad tebou teda, no. No. Koukej. Oh, to je hustý. A řekla bych, že tady asi jako něco bude. Nebo... Jsou tady trolové. No, to mi je jasný, že tady bylo. Ale a proč je tady obsidian? Pomoc! Do čtverce. Máky, pomoc, další troll, mám 1,5 HPčka. Jo. Mhm, pěkně. Dostala jsem z něj backpack, ale asi nic. Jo, další troll a bacha. Creeple. Creeple. Creeple, ano. Takže ještě jednou. Máme tady i draka jako v blízkosti. Já bych si akorát vzal věci. Fákni mě. Krása. Teďka Maki se do tebe pustí. Sakra. To bych ho musela trefit se do něj. Jinak, přijde mi, že ten obsidian jakože něco má, co chceme my. Tak já to otevřu, počkej, já mám diamantový krumpáč, takže otevřem to a schválně, co tam teda najdem. A teďko tam čestka s těma... Fazolema? Já bych se ani nedivila. No, asi tak. Čestka? S fazolema, že jo? Jo! Jasně, já se chci taky podívat. Koukej na to! Obsidian hodím sem. No samozřejmě, že ano, ty karotky si vezmu. To si fakt děláš legraci, ne? Tak jo, vem si to. A budem to zasadit jako na povrch tam. Na povrch, no, nahoru. O, co to je? Takže, dobře. Nevím, jak se máme teďko dostat nahoru, ale. Jo, to já taky nevím. No počkej, tady nějaký světlo. No je tady fakt hodně světla, no. No je, no. Jo, tady, jo, počkej, tady vršek, když jsme, aha, víš, co je vtipný? No. My jsme tak blízko toho tam, jak jsme tam... A prdneš mě, já nechci přes ty, přes to skeletona, au. Když mě dostaneš nahoru, tak jo. Když mi... Počkej, my jsme tudy padali, ne? No. Ježišmarja. Takhle blízko to bylo, jo. Okay. Tak se vystav nahoru. Já nemám právě bloky, já jsem ty bloky vyhodil kvůli těm fazolím, víš? Já jich mám, sice nevím, kde jsem je vzala, ale mám jich hodně. Dobře. Vystav se nahoru. Okay, za tebou. Nahoře. Okay. A ty fazole by se prej měly položit právě na ty bloky, které jsou takový jako světelkující. Jo, aha. Ale počkej, Hnojivo. Nějaký najedem, jo, tady až tady dál. Což by měly být tady tyhle ty bloky, tak to dáme třeba sem. Jo, třeba. Hele, Uberous Soil se to jmenuje, jo, tak schválně. Tam ta da da! Okej. To bylo rychlý. Celkem jo. Jinak vypadá to trošičku jako melou. Melou, teďka jsem to chtěla říct taky. Jinak teďka nebudu pokládat torčky, protože za první už žádný nemám. A za druhý... Je to zbytečný. Jo. Jinak, teda nechci nic říkat, ale ty, ne trolové, ale ty obři, tak jsou strašně jako obří. A mám takovej dojem, že mají skin tebe. Jakože, fakt jakože já vidím sám sebe a ty uvidíš sama sebe. Dobře. Jaký trošku divný, ale mám takovej dojem, že to takhle jako je, no. Aha. Ale přikrybíš mu tam, docela blízko to je. No je to blízko. Krysa podělaná! A co proti ním máš? Já? To oni proti mně? Oni mě furt infikujou podělaným morem. Nevím, no. Jinak mohli bychom si tady možná nahoře udělat nějaký port. Protože nechce se mi to skákat nahoru tak, znova. Tak když tak to tam, to já se s tím tady dělám waypoint. Dobře, tak já to vykopu. A no, jak, čím se kopou mraky? Lopatou? Nevím, fazolem. Fazolem. Fazole, dáme tam krásně zelenou a jmenuje se to fazole. To teda kopu lopatou, nebo teda armorem, jo? Dobře. Ještě
Ještě kousek. Prokopej to, šup. A čím to teda kopáš? Armorem. Armorem? No. Dobře. Jo, fakt že jo, hele, já fakt vypadám tam jak já, ten obor, obr. Už je po mně. To je docela dost děsivý, teda když ten obr jde po mně a má můj ksicht. Jo. To je Žiš, Giant a jo. Miner. Ahoj, Maki. Oh, jo, pozor, ten obří pickaxe musíme mít, ten si vem. Mám ho. Ten potřebujem. Nevím k čemu teďko, ale vím, že ho potřebujem. Teď jsem se za to vzpomněl. Mám takový dojem, že ti můžeme právě ničit tady ty věci velký, no. Jde nějaká čestka něco? Ježiš, tak to je libozní. A myslím, že i meč můžeš z něho získat, tady z tohohle, hele, vidíš ho? To je Maki obří s armorem, to jsem viděla, no. Maki? No, já padám, já jsem dole. A umřel jsi? Jo. Jí, to je tak hustý. Která. Ahoj. Oni něčím tě pojznou a ty to černý, jak se zatím najím. Ne, tak mě asi hryzla krysa spíš. Jo, no to pro, věřím tomu. Jau. Pramení. Jo, vážně jsi mě bouchla a mám tu taky? Fakt? Jo. Já se zatím najím, protože oni ještě někam dojdou, tak se trvá celkem dlouho. Jako, nechci nic říkat, ale já bych rád své věci. Jo, dobrý, už je mám. Už jsem si říkal, jako. Už umřete, mě by celkem zajímalo, kolik mají hápek, jako, že když na ně jako na to, tak musím být fakt blízko. Aha, 23, okej. Okay. 18, 16. Mrtvej. Jedna, druhá, pecka. Máš ten meč? Já chci taky jeden. Mám ho? Mám dva. No tak mi právě jeden vyhoď. To je ten obří svod, je prostě fakt suprovej. Ty vogo, jakože hustý. A já furt jenom přemýšlím, pecka. Že právě co my tady máme jakoby ještě získat. Na to, abychom teda, my bychom měli získat právě nějakou tu... měla být čestka, mám takový den. No, měli bychom získat prostě nějaký ten olej nebo něco, co bychom právě měli zapálit ty trny, víš? Zapálit ty trny, a nebude to nahoře třeba? Jako nad tím, jo? No. Ti nepovím, sakra, on mě zabil zase. Páde, je taky hrozně jako, nechápu, jak to sakra udělat tam jako, no. Možná já se na to v rychlosti kouknu. Protože... Fakt jako teď nevím, co tam nahoře, sakra, jako. Ale povidíte to tam, co? Jo. Ahoj. Okej, nahoře překvapivě asi nic není. Jako vypadá to na sakra, to, no. Sakra, Maki je mrtvá. Maki je mrtvá a zabil jí kdo? Maki. A tady jsem umřela. Dobrý, a oni tady pak nejsou, pecka. Tak se ještě vystavíme vejš na strom. Ale očividně tady fakt nic není vendo. Je to divný. A taky mi to přijde divný, že vlastně, sakra, tak proč nás sem nutíte, aby jsme sem chodili. Ale je to hustý, jak je to obří. A taky bych řekla, že spíš něco bude tady vlastně. Au. Tady jakože tady něco bude a ono asi jako nic. Tak jsem na to teda přišel. No. Tam, kde jsme teda nahoře, tak asi už tam můžeš potom tu teďko odejít. Aha. Když tam ještě zůstane, já si tady vezmu věci, jo. No. Co jsme tady měli získat, tak je teda ten obří pickaxe. No. Protože teď se musíme vrátit zpátky k těm trollům. No. A tam dole u těch trollů musíme najít nějaký centrum, prostě nevím. Centrum trola? Něco takovýho. A musíme to tam zničit právě tím pickaxem. Dobře, tak já jenom slezu dolů. Jo, že to bude prostě, já nevím jako jak to má vypadat, jo, to ti jako nepovím. No. Jo, prej velký obsidian. A všechno jsme otevřeli. Tak to je docela divný. Právě že v tom velkém obsidianu by to mělo být, víš? Aha.
právě ta ta lampa. Aha. Protože jako trošičku nechápu, proč jsme ji tam teda momentálně předtím nenašli, když jsme teď momentálně... Tak zkusíme najít ještě jinou. No, já vím, že to bylo tady někde, tak se tam rovnou ještě teda můžeme na to mrknout a schválně to otevřít ještě teda tím obřím... Pickaxem, přesně tak. A uvidíme, třeba to tam najdeme, jo. Počkej, já už tady u toho jsem, jo. No, já taky. A já už padám dolů. Ještě se napapám radši. A... Kdeže to bylo? Tady dole? Ne, já říkám, nevím tam přesně... nahoru, směrem. Jo, pál, běž pryč. Jakože, čau. Tudy. I... To, co? Portni sem. Radši jo. Juj. To ten meč dává docela velký damage. O, vidíte lidi tohohle toho, to vypadá hustě. No nic, kašlu na ně. Dobrý. Rozflákali jsme to tady. Tak kolik jich tu je tady, boha? Au, maky umře. Dobrý. Já mám jakože půl hápka, jo? Mám taky málo hápek a nemám navíc ani jídlo. Já mám Hydra Chop, tak to mi přidá docela dost. Hele, tak já to zkusím teda zničit, jo? I když teda mi to ukazuje, že teda tím to teda prej nezničím, tak jako já nevím, no, uvidíme. Schválně to zkusím otevřít, jo. A jestli mi teda se z toho nic nedostane, tak fakt nevím. Budu fakt jako ničit hrozně dlouho. To je, nevím, mě to přijde jako kravina. A tady fakt nic není, ale... Dej mi to prostě říká, že... v tom velkým obsidianu by se to mělo nacházet. Ale já už jsem v polovině minimálně, jo, v tom jako toho ničení. Je, tady jsou vičky dvě. Spíš mě nějaký chrání, no super, tak já už to zase nemám, no. Protože mě nikdo nechránil. Ale ty jsi to řekl pozdě. Takže já to jdu znova kopat. Ježišmarja, kdo zás? Vička. Jak to, že mě trefila na takovou dlouhou dálku? A ty vago, mě úplně odhodila. Nevím. Tak jdeme ještě zkusit najít něco jiného takhle. Asi jo. Třeba když to zničíme někde jinde, tak to bude fungovat. Jo. Počkej, ty tak obří. Jo. Já jsem byla lidi nahoře, takže... Ten, co jsme našli předtím, ten obsidian, tak byl moc malej. Dobře. Tak já ho otevřu, já už ho ničím. OK. Takže nevím, jak dlouho mi to bude trvat, ale... Ale vypadá to, že by to nemělo trvat nějak extra dlouho. Tady je celkem taková planina, všimli jste si toho. Zajímavý. Ale mě je takový celkem jako divný klid tady. O! Jo, ještě kus. Nemohl jsi to kopat uprostřed? Ne, bylo to špatně vidět. Ono jako, je to fakt jako jeden velký obsidian a nevíš... Tak vidíš 3x3, ne? Fakt? No jasný. Aha, tak já jsem to neviděl, pardon. Možná tím pádem tam bude i velká čestka. Počkej, tak já schválně budu tady, ať spadnu, jo. Dvě čestky. Jo, je tam lampa. A v té druhý ne. Tam jsou víny zase. Mám tu lampu, beru ji, jo. Jo. A rovnou tím pádem jakoby i zajdeme teda asi už do toho hradu, ne? Jo, asi jo. Tak jo, musíme se zase dostat ven. Tady taky hezký, velký. No. Já jsem spadla. Jak se mám dostat nahoru? Blokama. A nebo... Ne, jsem nahoře. Chceš padnout? Jo. Dobrý. Tak. A teďko stačí dělat jednu věc. Koukej, dojdeme teda tady k tomu. No. A co tak jakoby vím, tak stačí pravým tlačítkem na to a ono by to mělo... Takhle, počkej, podržet. Krysa, blbá, promiň. Zase krysa, no, zase máme mor. Skvělý, na 5 minut, no. Nemůžu si to vzít. Ne. Au. To vyrostlo, viď? No. Nech to. Hustý. Hele. Teď to můžeš zničit, protože teď je to jakoby... A to jsem nechtěla ničit, když si to nemůžu vzít. Hele. Koukej, šup. A je to jako z toho takový popel, že jo? Já tam zase nemůžu. Jak to? Vidíš nějaký černý partikly? Podrží.
Už? Nevím. Jo, už to můžu. No tak sláva. Bože. Toto je fakt je hrozně blbý, jak je to dělání takhle prostě ne pro dva lidi. Víš co? No. Jakoby v podstatě jenom pro jednoho, úplně totálně. Tak asi chvilku bude trvat, než my se tam vůbec dostaneme tímhletím tempem. Jako bohužel no, s tím asi nic neuděláme. Takže, máme to hezky za sebou. Venda se tady prodíral, bylo to pěkně dlouho teda upřímně. Jo. A už jsme tady nahoře, jinak. Ten hrad vypadá fakt libozně. Ale je fakt strašná škoda, že furt v něm nic není. Počkej, tak proč sem chodíme? No, protože to je úplný konec. Aha. My jsme vlastně teďko, v tomhletom díle dneska, jsme dodělali Twilight. Twilight Forest jsme dodělali. Tak tyhle ty bloky se mi líbí ještě víc, než ty, co jsem měla v tamtom backpacku. Jaký? Ty dveře? Jo. Já jsem si to myslel. Jinak já jsem nahoře, tak jestli chceš, mám tě portnout? Jo, můžeš. Je to taky jednodušší. Aha. Já jsi říkal, že jsi na... Jo, ty jsi zase portl na mě, že jo? Jo. Teď. Ok, děkuji. Můžeme ještě vejš. Jakoby tam to nahoře uvidíš. Bohužel furt neustále ten mod nedodělali. Tady je zase troll, boha. Kolik jich tu je? Hodně. Celá armáda. Já jsem četl na Discordu od toho, od těch vývojářů toho modu, že neustále na tom pracujou. Momentálně ten mod je na verzi 1.16 jako nejlépe udělaný, jo. No. A že se teda furt stále neví kdy, bohužel, ale prej jednou to konečně vyjde, jo. Jakoby ten update na to, aby jsme tady měli konečně finále s tím, ten, s tím bossem, víš co myslím. Aha. Což by měl být teda asi nějaký drak, jo. Jenom se neví jako kdy to bude, no, což je hrozná škoda. Okay, já už asi nahoru nepůjdu, já zůstanu, ježiš, co to tady je za modrýho týpka? No, to je nějaký týpek, já už jsem mi tady kyní párkrát zabil. Okay. Já si nahoru úplně teda nepůjdu, jsme dost vysoko, ale vypadá to teda hustě. Teda zajímá mě, nebo jsem zvědavá na to, jo, tam se pak musíme dostat. Já už tady jsem, můžu? Jo. Tup, tady hle. Jigiš. Ne, nejseš, já jsem byla teda blíž, upřímně. Jo? Jo. Jde tamhle! Aha. No tak, jelikož fakt tam nic není, tak to uděláme jednoduše. Ale teďka nic nevidíte. Jo, prostě uděláme jednoduše jednoduchou věc. Přičkej, pojďme zde jít dolů. To je ten, vchod. Jako zajímavý, ty... Je, koukej na to. Ale velká maky. A jo, čiž na to, no, otevři to. Můžeš jít takhle někam dolů, jo, to ani nevím. Počkej, to neznám lidi. Ty, co to je? Já nevím, ale je vidět, že to tady teprve dělaj. Že by to bylo konečně updatenutý, no, wow. Ty, ale tak tohle to neznám, to je jak nějaký labirint. Jakože hustý. Hele, jak můžete teda vidět, tak furt neustále to teda jakože working progress, protože toho to teda jako tady nebylo, co to bylo takhle, já o tom teda nevím. A to vím, že už jsem teda Twilight prošel dvakrát. No to tady není, to je vidět, že tady jsou ještě, tady ještě klasický ten dead brok. Block, brok. Dead rock. Ale okej, okay, no, jako tohle to je docela zajímavý. Tohle to já sám neznám. Tak... A počkej, co to je za to? Za moby tady? Vidíš tu krychly? Ježiš, a jo. Hustý. Já jsem viděla tohle toho modrýho, tam jsme už potkali. Velká maky. Velkou maky jsme taky potkali. Jo, jo, jo. A já si chci dostat nahoru někudy. Já už tam jdu nahoru. Jo, já jsem tě viděla. Jako vypadá to fakt hustě, teda musím se přiznat, no jako jak to zase udělali jinak, no ale stále to není dokončený, ale co jsem teda tak slyšel, tak, no, co jsem teda viděl, tak... Jo a tady už máme i to. No, tak oni tam dokonce boss. I na tom Discordu psali, že prej chtějí předělat kompletně celý ten... Twilight, jakoby jak ten progres, který máte, že prostě musíte udělat tohle, tak aby se dostali tam a takhle.
Takže to ti kompletně máte předělat. Máte i stránky na ten Discord. Jo, je to tam. Jako, myslím si, že asi až by byl úplně i ten boss a tak, tak bychom se sem zpátky mohli vrátit, ale fakt takhle to vypadá krásně i tak. Ale teda upřímně nechtěla bych to dělat. No, já si myslím, že v té sérii to na 100% dělat nebudem. Ne, to ne, ale je to fakt hustý. Třeba bychom mohli někdy udělat solo jako... Solo nějaký jenom díl, jenom do Twilightu. No, jakoby, nebo třeba solo série jako Twilight, ale to až někdy, no. To je jedno. Blízké budoucnosti. Ano. Ok, já si myslím, že tady už se to mali krásně ukončit. Škoda, že tady ten boss není, ale co se dá dělat. A hrát je krásný. Je hezký, no. Je, a je to velký maky jsou taky hezký. Jinak pro velký maky hoďte like, Wendy jsme neviděli. A my se vidíme u dalšího dílu, takže se mějte krásně a čus. Čus.